Soubor zobcových léten základní umělecké školy Janská Kroměříž pod vedením paní učitelky Dagmar Krpcové otevřel slavnostní zahájení stavby v Květné zahradě v rámci projektu Národního centra zahradní kultury v Kroměříži. Tomuto projektu byla Ministerstvem kultury České republiky udělena dotace ve výši necelých 337 milionů korun z integrovaného operačního programu Oblast intervence 5.1 Národní podpora využití potenciálu kulturního dědictví. Ráda bych vám nyní představila firmy, které se podílejí na realizaci projektu. Jsou to Transat Architekti, Architekti DRNH, Ateliér Krejč Říkový, docent Otakar Kuča, inženýr Zdeněk Sendler, Tender Invest SRO, Czech Engineering akciová společnost, Subtera akciová společnost, Pozemní stavitelství Zlín akciová společnost, Pedisan SRO, Vakal akciová společnost, CGN Czech akciová společnost a inženýr Vítězslav Zábojník. Vítám zde ministryni kultury České republiky, magistru Alenu Hanákovou. Dále generální ředitelku Národního památkového ústavu, architektku Naděžku Boričkovou. A starostku města Kroměříže, magistru Danielu Hernarovou. Pana profesora Pavla Zatloukala. Nyní se slova ujme ředitel Národního památkového ústavu územního odborného pracoviště v Kroměříži, inženýr Jansel.